Byl do parkouristu. A co? Pojď, udělej parkouristu. Udělej parkouristu. Ne. A co mám udělat? No parkouristu. A co? Přestaň tu železnou tyč, udělej parkouristu. A jakýho? Já nevím, třeba podlejzacího parkouristu. To si zlomil Nevím. nohu. Nový nyní. Ale to je teďka prne to. Ne, já už to mám. Parkouristu, existující. A jak se tam jmenuji, jak to mám? Ne, já nevím. Maty. Jdi udělat parkouristu. Nechci jsem. A jako jak? Nevím, jak jsi to teďka přeskočil. No, asi. Jak jsi to teďka přeskočil, anebo jak jsi to podlez. Nebo já. Jak jsi to podlez? Ne, mě bolí noha. Tak snožmo. Snažmo, to je moc velká. Dělej. No tak normálně prostě. Jo. Ty jsi parkourista. A to dáš na ten náš kanál. No, Nebo na ten akorát to tvoj. nebudou vidět naše obličeje. Fakt. Ne. Já nechci, aby tam byly naše obličeje. Tak jak to chceš udělat? Normálně to dáme na náš kanál. Hele, a to dá po prvý, po druhý, a ty to podlez. Ty to podlez, křečku podlez to. Podles to. Ne. Dělej. Ne, mě bolí Jo, noha. To je prosím. jedno. A když Jenom jednou. uděj to pro náš kanál. Natáčíš. Jenom jednou, dělej. Uděj to pro nás. A tady ještě, pro náš kanál to udělej. Co? Ale já už jsem to A udělala. tady ještě. Tady jo. Loučí se s váma Timo 245 a Maty a čus.